Tato, můžeš mi vysvětlit, co to také je? Nevím, o čem to mluvíš, Matýsku. My jsme teďka krásné ženy. To je strašný. Můžeš mi vysvětlit, čí to byl nápad? Hele, Jitka mi volala, že bychom si tohle měli vyzkoušet a protože ona furt si stěžuje, že má těžký život jako žena, tak nám řekla, že si to můžeme vyzkoušet tady v téhle hře. Aha, no, byl to špatný nápad. No, jinak, prosím tě, Matýsku, nahoře máme téma, do kterého se máme oblíknout. Co je, prosím tě, honeymoon? Honeymoon, jak to mám zakravě, je to je honeymoon. Líbánky. Já si vezmu chlapa. Ne, já si vezmu chlapa, já si vezmu chlapa. Co to je? Matýsku, takhle absolutně nevypadáš, co to zkoušíš? Já takhle vypadám. Matýsku, co to je? Dobře, dobře, taky ty si udělej chlapa, já si udělám ženu. Počkej, já jsem vůbec nevěděl, Matýsku nevěděl, že tady můžeš udělat chlapa. Můžeš tady přestat chodit jak Sigma, totální. Já pro tebe budu totální princeznička. Koho to byl nápad? Můj ne, Matýsku, co jsi to vymyslel? No, já jsem nic nevymyslel, to byl Jitky nápad. No, byl to Jitky nápad, ano, ale počkej, dobře, dobře, na pláž, co bych si vzal jako holka na... Já ty to máš jednodušší, ty jsi kluk a já jsem teďka holka a já nevím, jak přemýšlí děvčata. No, se zvědavím, Matýsku, co vymyslíš, ale já jsem docela teďka v háji, protože nevím vůbec, počkej. OK, to by šlo, to bych si možná jako holka vzal na pláž. Já toho vlastně jako na chlapa nemůžu nějak moc oblíct, tady toho jako jak extra moc není. Já si vezmu foťák, abych tě fotil. Jo, jasně, foť mě, v pořádku, já se nechám vyfotit. Každopádně kolik máme času? 2:40, stíháš všechno? Jo, to je v pohodě. Ty kráso, já jsem šťabajzná, počkej. Jo, to je dobrý, to je dobrý, teďka potřebuji nějaký žabky. Co? Počkej, to... Já jsem si řekl, že to jsi ty, tady prošel voják a sedl si. Robin, ale je tady voják, který šel na to, na změnu vlasů. Ne, ne, on šel na líčení, ten voják a teďka šel na vlasy. Proč tady je Travis Scott? Nebo to je Travis Scott, ale má vlasy jak Travis, no dobrý, odcházím. Počkej, já si jdu teďka udělat jakoby ksicht nějakej. Třeba tenhle, jo, to je dobrý s tím foťákem. Hej, ona mi ta holka kopíruje tady, sakra. Počkat, změna plánu, úplná změna plánu. Našel jsem totiž úplně dobrý outfit na pláž. No tak to se zvědavý, co se napadlo. Ty kráso, ale tak to jsem zvědavý. Já doufám, že se nepotkám, protože to by byl průser. Mě by zajímalo, kde si sakra můžu změnit, jako nějaký chlapský obličej. Protože tady žádný chlapy nejsou, podle mě. Jsou, tam, kde se mění obličeje, tak tam máš jakoby rozřazený, jakoby na chlapy. Já jsem totální bouchač. Já se vzmu tohle, já nedá se nic dělat. Lidi, můžete napsat do komentáře, co říkáte na můj outfit, já si myslím, že jsem dobrá kočanda. Jo, ta vypadá zajímavě, ale moc se mi to nelíbí, jako, no ona vypadá jak egyptianka, oni vlastně nemůžou nosit, že jo, jakoby plavky a takhle, že jo. Jo, a dal mi na hvězdu. No dal jsem dvě, jakože budeme přísní, ale zase, ježiš, tak to je strašný. To je zmiužit na Tak to je strašný tohle. To je totální vodník. Vypadá to jako pysk peje. Jako ta se může tady kroutit jak chce, ale tohle je strašný jakoby. Teďka nějaká slečna, která jakoby, to je lepší, dám průměr, dám 3 hvězdy. Tak to se mi líbí. Tahle je taková basic, taková v pohodě, jako umím si to představit, že by takhle takováhle holka. Počkej, ale my jsme, já mám furt z pláží, my jsme měli být na líbánkách. No to je jedno. Doufám, že tvůj outfit je na líbánky, Matýsku. Já mám takový klasický dobrý outfit na líbánky. Tam 3 hvězdy, v pohodě tepláky, cením. Ale foťák ho kopírovala. Co to? Co to je? To jsme my? Tak ty říkáš, že jsme vlastně lepší. Tak tohle je strašný. To je super náhodou. Tak tohle to je strašný. Ty jsi nám to úplně pokazil, Matýsku. Jo, dobrý, co to je? No, to je voják. Ale ten je dobrý, jak si dám 5 hvězd. Ten je stylový. Ten je dobrý. Ale Matýsku, ty jsi to úplně pokazil, co to bylo. My jsme k sobě vůbec neladili, absolutně jsme se k sobě nehodili. A já tam na toho chlapa nebylo tolik věcí. No, nebylo, se podívej na tohohle frajera, to mi bylo úplně dobře. No, jasně, že to vyhrál. Vidíš, Matýsku, ty jsi to celý pokazil, kvůli tomu jsme prohráli. No, tak to je bramborový místo, to nechci. Já chci mít první místo, Matýsku, dneska musíme vyhrát. Proč máš namalovanou pusu vůbec? Ty říkáš, že to prostě nešlo, takhle vypadá chlap, nevidíš ten kníž. My se k sobě hodíme, jo, tohle to se k sobě hodí, jsi úplně zbláznil. Vypadáš strašně, promiň. Co? Reportér zpráv? To jsem já neposlal. Jasně. Co mám jako ze sebe udělat? No reportérku, ne? Jak vypadá reportérka? Viděl jsi někdy zprávy?
Dej, udělej ze sebe toho, Ray Quarantenga. Já udělám ze sebe jeje teda. Jo, a já udělám Borghiovou. Ale on to nikdo jiný nepochopí, kromě nás. Proč by to nepochopil, teď každý zná Ray Quarantenga a Lucii Borghiovou z TV Nova. Ale já už jsem zapomněl, jak vypadá Lucie Borghiová. Jako Ray Quarantenga jsem nezapomněl, jak vypadá. Ale Lucie Borghiová jsem trošku zapomněl, jakoby. Počkej, možná vím, ona má takový, já ani nevím, jaký má vlasy. Má vůbec vlasy? No, asi má vlasy. Blondětý. Jo, ona má vlastně blondětý vlas. Jo, tak jo, dobře, jdu udělat Lucí Borghiovou s copem. Ty udělej Ray Quarantenga, ale vážný hore, než z něho uděláš nějakého mutanta. Víš, jak musíš přemýšlet, kdyby to náhodou Ray Quarantenga viděl, prostě náhodou, tak aby prostě se neurazil. Takhle musíš přemýšlet. Jak já ho teda vyfiknu, fešáka. Ty kráso, ale tak hej, jo, jo, už se mi to začíná rýsovat tady. Já jsem tady, já mám vydělat 261 peněz. To máš kde? Vlevo dole. Jo, tohle jsou peníze teda, tak to pro mě to nevypadá vůbec jak peníze, vypadá jak to, obal od bombónu. Já tady jako přemýšlím, jaký má Ray v obličej. Ray má v obličej hezkej. Jako podle mě já vypadá spíš jak Eddie Murphy. Ty nemáš dělat, Matisku, ty nemáš dělat Boba Marleyho, ten počkej, co jsi řekl? Eddie Murphy. Jo. Ty krása, já jsem nejlepší Lucka Borghiová na světě. Já jsem úplně dokonalý, ale musím říct, já vypadám fakt jak Eddie. Ještě jdu udělat nechtíky. Já bych mohl taky udělat nechtíky. Ray Quarantenga nemá nechty, nebo jako má nechty, ale nemá takový ty holčičí nechty. Schválně, jak budeme vypadat vedle sebe, jestli fakt to bude jak Lucie Borghiová a Ray Quarantenga. Tohle je Ray Quarantenga, Ray Quarantenga nemá šedivý vlasy, ty blbečku. Co to má za outfit? Já jsem myslel, že to vezmeš vážně, jednou v životě to vezmeš vážně a uděláš fakt Ray Quarantenga a ty jsi udělal nějakého, tyho, co to bylo, jakého modela z Hollywoodu. A tam nebyl vůbec žádnej, ta chlapská možnost tam je úplně minimální. Nevím, jsi mě udělal Ray Quarantenga v ženský podobě. Oj. No, super, kvůli tomu jsme prohráli, protože neumíš udělat Ray Quarantenga. Lidi, myslíte, že tohle je, stůj. Myslíte jako, že tohle je Ray Quarantenga, pro mě to je teplej Ray Quarantenga. To je jedna ku jedný Ray Quarantenga. Tak to si urazil, Ray. Ne. Tak sorry, co to je, jak stojíš? A počkej, tu je téma, to já dám takový side info, to bude black and white, takže já si nechám Raye a udělám si bílej outfit a ty si uděláš černý outfit. Na. Jo, to je dobrý plán. Na, už to líbil. Já Casino Night. Ooooooo, počkat, co, Matýsku, jsi zadal Casino Night? Aha. Ne? Ty podporuješ Gambu? No dobře, takže Casino Night. Jak bych se oblíkl do kasína? Jelikož jsem v životě v kasínu nebyl. Udělej si tu holku! Nemůžu jít takhle do kasína. Ne. Tady je všechno strašný. Není, jenom prostě nemáš vkus. Já že nemám vkus? Ne. No to teď mi až to dáte. No tak to dokáž. Jednou v životě to dokáž a ukáž, že máš vkus. Zatím si neudělal nic dobře. Já ti dám, že to dopadne. Já budu nejlepší ženská. Ever. Dobře, lidi, tohle si pamatujte a pak uvidíte, jak to dopadlo. To počkej, to uvidíš, jak to dopadne. Počkej, já potřebuju vlasy nějaký, který bych si vzal do kasína. Fakt nevím, jak se beru vlasy do kasína, ale... Já taky nevím, jak se beru vlasy do kasína. Počkej, ale musím, já se sebe udělám úplnou jako bohyni. No, obličej si možná nechám. Teďka potřebuju zase botičky nějaký. Ježišmar, jak to mluvím! Jaký botičky? No. Prostě boty, ne? Já jsem chlap. No, tato, no, botičky, já ne. Jsem tě ztratil. Ne, počkej, já jsem furt chlap. Dokáž to. No, teďka to nemůžu dokázat. Okay, tak, já jsem trošku opálenější, já jsem prostě přiletěla teďka z moře. Teda z moře, ne že z moře, ale od moře. No, já si myslím, že jsem jakoby, že mám hotovo. Máš hotovo, říkáš? Asi jo, jakoby, asi to nebudu zas tak přeplácávat. Přeplácávat? No, dobře no. Tak já mám hotovo, 35 sekund a jdeme na molo. Jdeme na molo. Jo, nevím no, jako dám 3, protože ta bunda se mi moc nelíbí. Kdyby neměl tu bundu. Mně se nelíbí to, co má na hlavě. Co to? No. Kdo chodí do kasína s medvědem? No, co to je? To se mi vůbec nelíbí. No spíš to musíme to vždycky hodnotit podle toho téma, že jo? A jako v to, jako chodí do kasína v takových botech a s medvědem, nevím, no. No, tohle, já, jako vypadá to dobře, ale do toho kasína nevím. Já nevím, jak chodí lidi do kasína. No, ale určitě takhle, takže já dávám 3 hvězdy.
Jasně, do kasína s foťákem, no tak to by ji hodně rychle vyvedli. Teda nevím, jestli tam je to zakázaný, tuším, já se to jenom myslím. Ježiš, já jsem nehlasoval. Aha, takže taktika? Ne. Jak v prostřenu? Oho, vintage, ale tohle se mi líbí. Až na tu kabelku, dám 4. Ale podle mě ta sukně musí být nepraktická, však by si o to mohla rozbít hubu. Já nevím, to je takový zákon holek, víš, oni jako většinou mají takový jako oblečení, ve kterých v životě nedokážu představit vůbec fungovat, ale vždycky v tom fungujou. A je krásná. To vypadá dobře, no. Tak to je majitelka kasína, jakoby, dávám 5. To vypadá hodně dobře. Ta chodí na blackjack. Co? Teda co? Víš, co to je? To jsem já? Jo. Pěkný! Jak co to je? jako je pravda, teď když na ti přemýšlím, tak prostě no, možná to není tak dobrý, jakoby. Že kdybych šel jenom v černým, tak to vypadá líp. No. Co to je? Takhle chodí do kasína. Jo, tak to je nějaká ruská máš, ale. Tak a vítězem je... Bozy! Jo! Já jsem fakt vyhrál! Já jsem fakt vyhrál! Tak to mohlo, proč jsem zase štětej? Já ti dám, co to je, dívej se, oni jsou v černým a já jsem krásně v červeným, proto jsem vyhrál. Ale tak jako, když máš 22 hvězd, to se někdo překlikne. Tak to je za pěkně trapný, táto, já jdu domů. Matý. A zkážu Jitce, že už se nikdy tady nevrátím. Ne, divode mě pič. Matýsku, já ti dám, co to je, tohle je prostě nádhera. Lidi, můžete napsat do komentáře, kolik byste dali hvězd mé postavě. A kolik byste dali mě? No to bych nedal ani hvězdu. No já jsem ti dal vlastně jednu. Já jsem ti nedal jednu hvězdu. Ty jsi mi dal žádnou, kdyby to šlo, co? No já jsem nehlasoval. Ty jsi nehlasoval, a však já jsem hezčí než ty. No, hodnocení říká něco jinýho. No, hodnocení si dělá ze mě srandu.